A máme tady dnešní závěrečnou soutěž, do kolbiště nám již vstupují úvodní dvě dvojice této soutěže. Uvidíme skokovou soutěž stupně L na úrovni 115 cm. Soutěž hodnocená dle článku 23821, tedy jako soutěž na čas. A jakmile bude kolbiště připraveno, výborně povedlo se odchytit pedláhev, takže budeme moct soutěž zahájit. Povolení ke startu právě obdržela první dvojice. Václav Nečas a Snow White, dvojce jezdecké stáje RUF. Připraví se Nečasová, Lesák Vojtová a Boušek. Povolení ke startu obdržela druhá dvojice, opět jezdecké stáje RUF, Sabina Nečasová a Chelsea Nidram VH Juxchot Z. Václav Nečas a Snow White, jedna chyba, tedy 4 trestné body, čas parkouru 55-21. Připraví se Lesák Vojtová, Boušek a Táboříková. Zvonino již má Michaela Lesák Vojtová a Langar, dvojce jezdeckého klubu Prohorzis. Sabina Nečasová a Chelsea Nidram VH Juxchot Z, jedna chyba, tedy 4 trestné body, čas parkouru 60-39. Připraví se Boušek, Táboříková a Tesárek. Thank you.
Čtvrté startovní pořadí. Jiří Boušek a Ovace, dvojce stáje Cilka Otto Vincent. Michaela Lesák-Pojtová a Langár, ani tato třetí dvojce se nevyhnula jedné chybě, tedy čtyři trestné body. Čas 52:39. Připraví se Táboříková, Tesárek a Svobodová. Zvoněno má dvojce jezdeckého klubu Karo, a to Jana Táboříková a Global Love Fair. Jiří Boušek a Ovace taktéž se nevyhnuli jedné chybě, tentokrát na ty závěrečné překážce. Jsou to tedy čtyři trestné body, čas parkouru 51:55. Připraví se Tesárek, Svobodová a Zbranková. Startovat již může Tomáš Tesárek a Siko, dvojce stáje Tesárek. Jana Táboříková a Global Love Fair, ani tato dvojce se jedné chybě nevyhnula, jsou to opět čtyři trestné body, čas 66:30. Připraví se Svobodová, Zbranková a Sedláčková.
Zvoněno má Kentucky Air a v jejím sedle Eliška Svobodová dvojce reprezentující stáj Zdeněk Žíla. Tomáš Tesárek a Siko, jedno zaváhání znamená 4 trestné body, čas 78-74, další 2, celkem tedy 6 trestných bodů. Připraví se Sedláčková, Skokánková a Vokounová. Prosím majitel koně, který je v boxu 6C, paní Černá, aby se okamžitě dostavila na prezentaci jezdců. Paní Černá z boxu 6C, kde je kuň v C6, aby se dostavila okamžitě na prezentaci jezdců. Zvoněno již má Monika Sedláčková a Karista, dvojce jezdeckého klubu Caverto. Eliška Svobodová a Kentucky Air, viděli jsme první bezchybnou jízdu, tedy 0 trestných bodů. Čas 57.34. Připraví se Skokánková, Vokounová a Bartoňová. A jezdkyně vzdala další pokračování v soutěži. Zvoněno má a může startovat Viktorie Vokounová a Grandola z Girl dvojce jezdeckého oddílu Schumperk. Připraví se Skokánková, Bartoňová a Tilšar. Povolení ke startu právě obdržela Vanessa Skokánková a Reina Vavo, dvojce slovenská. Viktorie Vokounová a Grandola z Gro dokončili bez trestných bodů a v tuto chvíli nejrychlejší čas 50,95. Připraví se Zbranková, Bartoňová a Tilšar.
Další startovní pořadí, to je Klára Zbránková a Jess Polina KC dvojce, to je Slovan Frenštát. Nyní na startu Klára Zbránková a Jess Polina KC. Vanessa Skokánková a Reina Vavo dokončili ve velmi rychlém čase 44:21, bohužel jedna chyba, tedy 4 trestné body. Připraví se Bartoňová, Tilšár a Růžičková. Nyní na startu Tereza Bartoňová a Berlína Roof, dvojce jezdecké stáje Roof. Klára Zbránková a Jess Polina KC, na překážkách je to 12 trestných bodů, čas 56,14. Připraví se Tilšár, Růžičková a Plotnárková. Povolení ke startu právě obdržel Martin Tilšár a Mandela Dverze Hagen dvojce MTV tým Tilšár. Tereza Bartoňová a Berlina Roof, dvě chyby znamenají. Dvě chyby znamenají 8 trestných bodů, čas parkouru 59:28. Připraví se Růžičková, Plotnárková a Firsová.
Zvoněno již má dvojce jezdecké stáje RUF, a to Kamila Růžičková a Companiero. Martin Tilšár a Mandela Dverze Hagen, dvě chyby, tedy 8 trestných bodů. Čas parkouru má hodnotu 60,03. Dále se připraví Botnárková, Pirsová a Procházková. Opět jezdecké stáje RUF, tentokrát Pavlína Plotnárková a Kornečaka. Kamila Růžičková a Companiero dokončili jako teprve třetí v této soutěži bez trestných bodů. Čas 54.69 je řadí pro tuto chvíli na druhé místo průběžného pořadí. Připraví se Firsová, Procházková a Kubečková. Zvoněno má Světlana Firsová a Maestro de Or, dvojce jezdeckého klubu stáj Jelínek. Pavlína Plotnárková a Kornečaka dokončili bez trestných bodů a zhruba o 5 vteřin nejrychlejším čase, 45,70. A samozřejmě se tímto výsledkem řadí do průběžného vedení soutěži. Připraví se Procházková, Kubečková a Jílek. Mám zde jedno technické oznámení. Prosím Ondřeje Patáka, aby se dostavil na prezentaci jezdců. Prosím Ondřeje Patáka, aby se dostavil na prezentaci jezdců. Povolení ke startu obdržela Tereza Procházková a Kvipkona. Dvojce jezdeckého spolku Naši Měřice. Světlana Firsová a Maestro d'Or dokončili s jednou chybou, tedy 4 trestné body, čas 58,77. Připraví se Kubečková, Jílek a Dvořáková. Thank you.
18. startovní pořadí. Povolení ke startu obdržela Kateřina Kubečková a MP Wayne, dvojce sportovního klubu Liboš. Tereza Procházková a Kvipkona, jedna chyba znamená 4 trestné body. Čas 53:46. Připraví se Jílek, Dvořáková a Ludvíková. Zvoněno již má Milan Jílek a favorita FB, dvojce jezdeckého klubu Farma Blahutovice. Kateřina Kubečková a MP Wayne, dvě chyby znamenají 8 trestných bodů. Čas parkouru má hodnotu 50,76. Připraví se Dvořáková, Ludvíková a Votrubcová. Zvoněno již má a může startovat Liquera a v jejím sedle Adéla Dvořáková, dvojce v barvách Hanáckého dvora. Milan Jílek a favorita FB, tři chyby, tedy 12 trestných bodů, čas 63:79. Připraví se Ludvíková, Votrubcová a Puliková. Dvacáté první startovní pořadí, to je Šárka Ludvíková a Lordes, dvojice jezdeckého klubu Haná. Adéla Dvořáková a Liquera, 8 trestných bodů, čase 59:58. Dále se připraví Votrubcová, Puliková a Látalová.
startovat již může Anna Votrubcová a Klinford K2 jezdeckého spolku Doudleby nad Orlicí. Šárka Ludvíková a Lordnes 1 chyba, tedy 4 trestné body. Čas parkouru 61-67. Připraví se Puliková, Látalová, Nečas. Anna Votrubcová a Clifford K. na překážkách celkem 16 trestných bodů za čas 75-95, další jeden, celkem tedy 17 trestných bodů. Pokračujeme dál, startovat již může Karolína Puliková a Oliver van Vinenhof, dvojice v barvách Hanáckého dvora. Připraví se Látalová, Nečas a Nečasová. Zvoněno již má Markéta Látalová a Bela Korneta, dvojce v barvách stáje Horsland. Karolina Puliková a Oliver van Vinenhof, jedna chyba na závěrečné překážce znamená 4 trestné body, čas 53-91. Připraví se Nečas, Nečasová a Lesák Vojtová.
Markéta Látalová a Bela Korneta. Úplně ta závěrečná překážka to zkazila, máme tedy 8 trestných bodů, čas 55,16. Pokračujeme dál, 25. startovní pořadí. Václav Nečas a Jerzy Ruf, dvojce jezdecké stáje Ruf. Připraví se Nečasová, Lesa Fojtová a Boušek. A Václav Nečas vzdal další pokračování v soutěži. Zvoněno již má stájová kolegyně, tedy opět barvy jezdecké stáje Ruf, Sabina Nečasová a Víla Rufa. Připraví se Lesák Fojtová, Boušek a Malý. Zvoněno má Michaela Lesák-Vojtová a Grande Cola MF, dvojce jezdeckého klubu Prohorzis. Sabina Nečasová a Vila Rufa, dvě chyby, tedy 8 trestných bodů. Čas parkouru má hodnotu 59,91. Připraví se Boušek, Marí a Vachutka.
Startovat již může Jiří Boušek a Mystika, dvojce reprezentující stáj Cilka Otto Vincent. Michaela Lisák-Pojtová a Grande Cola MF, jedna chyba znamená 4 trestné body, čas 53,23. Připraví se Marí, Vachutka a Švédová. Třicáté startovní pořadí. Startovat může Jiří Malý a Kamtovin dvojce stáje Hošková. Jiří Boušek a Mystika, dvě chyby znamenají 8 trestných bodů. Čas parkouru 61.33. Připraví se Vachutka, Švédová a Kubrická. Nyní na startu dvojice Horses High, Ladislav Vachutka a Madison H. Jiří Malý a Kamtovin, jsou to 4 trestné body v čase 61.06. Připraví se Švédová, Kubrická a Bahledová.
Zvoněno má Terezie Švédová a Il Conter, dvojce sportovní stáje Kubrický Jan Kunín. Ladislava Chutka a Madison H. 8 trestních bodů na parkouru, čas 51.33. Připraví se Kubrická, Bahledová a Rektořík. Startovat již může stájová kolegyně, tedy opět sportovní stáj Kubrický Jan Kunín, Kateřina Kubrická a Kokolino. Terezie Švédová a Il Conter dokončili bez trestných bodů v dobrém čase 49.89. Tento čas řadí Terezii Švédovou na druhé místo průběžného pořadí. Připraví se Bahledová, Rektořík a Peloušková. Povolení ke startu právě obdržela Vanessa Bahledová a Calypso LU dvojce Young Riders and Horses. Kateřina Kubrická a Kokolino na překážkách, je to 8 trestných bodů, čas 60.81. Připraví se Rektořík, Peloušková a Kuba.
úplně nechala uníst. Jo, úplně. To je ten Bastian. Nyní již na startu Petr Rektořík a Viking dvojce jezdeckého klubu Haná. Vanessa Bahledová a Calypso LU. Jedna chyba znamená bohužel 4 trestné body. Čas parkouru 72:52. Připraví se Peloušková, Kuba a Táboříková. Povolení ke startu obdržá dvojce jezdeckého klubu Ruby, a to Julie Peloušková a Farambole. Petr Rektořík a Viking. Jedna chyba znamená penalizaci 4 trestnými body. Čas parkouru 59:09. Dále se připraví Kuba, Táboříková a Tesárek. Zvoněno má a může startovat Portland a v jeho sedle Petr Kuba, dvojice sportovní stáje Kentaur. Julie Peloušková a Farambola, jedna chyba, tedy 4 trestné body, čas parkouru 54:24. Připraví se Táboříková, Tesárek a Svobodová. Jelikož se blížíme k závěru soutěže, řekněme si aktuální nejlepší pětici, která by se účastnila dekorování. Pavlína Plotnárková, Terezie Švédová, Viktorie Vokounová, Kamila Růžičková a na pátém místě průběžného pořadí Eliška Svobodová. Thank you.
Startovat již může Jana Táboříková a Cordelia, dvojce jezdeckého klubu Karo. Petr Kuba a Portland, opět se dvojce nevyhnula jedné chybě, tedy 4 trestné body, čas 56:47. Připraví se Tesárek, Svobodová a Hanzelková. Třicáté deváté startovní pořadí. Tomáš Tesárek a Fiona. Dvojce stáje Tesárek. Jana Táboříková a Cordelia. Jedna chyba, 4 trestné body, čas 58:17. Připraví se Svobodová, Hanzelková a Zbranková. Zopakujme si aktuální tu průběžnou nejlepší pětici. Pavlína Potnárková, Terezie Švédová, Viktorie Vokounová, Kamila Růžičková a na pátém místě průběžného pořadí Eliška Svobodová. Startovat již může dvojice stáje Zdeněk Žíla, Eliška Svobodová a Onslowby T&L and Stepex. Tomáš Tesárek a Fiona na parkouru dvě chyby, tedy penalizace 8 trestnými body. Dosažený čas 51:48. Připraví se Hanzelková, Zbranková a Krejčí. Zvonina má již dvojce reprezentující TJ Slovan Frenštát, a to Veronika Hanzelková a Quiribet. Eliška Svobodová a Onslowby T&L and Stepex na parkouru
Nechybovali, tedy 0 trestných bodů, čas 63:45. Připraví se Zbranková, Krejčí a Žíla. Veronika Hanzelková a Kvili Bed na překážkách, to bylo 16 trestních bodů za čas 77:33, další dva, celkem tedy 18 trestních bodů. Povolení ke startu obdržela Zdájová kolegyně, tedy opět té je Slovan Frenštát, Klára Zbranková a Amazing. Připraví se Krejčí a jako poslední Žíla. Takže Klára Zbranková a Amazing jsou po pádu na poslední překážce vyloučeni. Takový parkour, to se hned tak nevidí. Zopakujme si aktuální nejlepší pětici, dvě jízdy do konce. Aktuální nejlepší pětice pro dekorování. Pavlína Potnárková, Terezie Švédová, Viktorie Vokounová, Kamila Růžičková a Eliška Svobodová. Pokračujeme dál. Předposlední dvojice na startu. Barbora Krejčí a Independent, dvojice jezdeckého klubu Ruby. Připraví se jako poslední Zdeněk Žíla.
A máme tady závěrečný start této závěrečné soutěže. Zdeněk Žíla a Mugano Novojický HF, dvojce Pony klubu Modrá. Barbara Krejčí a Independent dokončili bez trestných bodů. Čas 53.32 je v tuto chvíli. Před závěrečnou jízdou řadí na čtvrté místo průběžného pořadí, takže tato dvojce má již jisté dekorování. Řekněme si, jak se nám změnila ta dekorovaná pětice. Pavlína Plotnárková, Terezie Švédová, Viktorie Vokounová, Barbara Krejčí a na pátém ještě tedy ohroženém místě pro dekorování Kamila Růžičková. A já zde mám informaci pro jezdce finále stupně L, cena společnosti Ketris, oblasti Morava. Na opracovišti se nám připraví Monika Sedláčková, Tereza Procházková, Vanessa Skokánková, Jiří Boušek a Martin Tilšár. A připomínám jezdcům, aby na prezentaci oznámili, zda budou startovat, či nebudou zítřejším grand finále, takže pokud nebudete startovat, i toto prosím oznámit na prezentaci jezdců. Zdeněk Žíla a Mugano Novojický dokončili bez trestných bodů v čase 64.93. A já tedy volám do kolbiště k dekorování té otevřené soutěže. Pavlína Plotnárková, Terezie Švédová, Viktorie Vokounová, Barbora Krejčí a Kamila Růžičková. Thank you.
takže počkáme, až se nám do prostoru dekorování dostaví také zástupci rozhodcovského sboru a budeme dekorovat závěrečnou soutěž sobotního programu v rámci moravského finále Amateur Jump Tour a samozřejmě také v rámci Grand Finále, která poběhnou zítra v této aréně na tomto kolbišti. Prosím na opracoviště Martin Tilšar a Jiří Boušek, neprodleně na opracoviště Martin Tilšar a Jiří Boušek, připravit se na dekorování moravské části Amateur Jump Tour kategorie L. Jako dnes na to nemá, ne? Boušek, Tilšar na opracoviště, i hned. Takže do prostoru dekorování se nám stěhují dva urostlí pánové, hlavně rozhodčí meetingu pan Zdeněk Daněk, to je ten, co jde prostředkem, a u zdi se drží pan Vítězslav Hrůzek, jeden ze členů rozhodcovského sboru. Jdeme dekorovat závěrečnou soutěž sobotního programu Amateur Jump Tour zde v Olomouci. Páté místo v rámci otevřené soutěže patří dvojici v barvách jezdeckého spolku RUP, Companiero a Kamila Růžičková. Pátá příčka, Kamila Růžičková. Místo čtvrté, jezdecký klub Rubí, Independent a Barbora Krejčí. A jdeme na stupně vítězů. Třetí místo, jezdecký oddíl Šumperk, to jsou Grandola's Girl a Viktorie Vokounová. Třetí místo, bronzový stupínek, Vicky Vokounová. Druhá příčka patří zástupcům sportovní stáje Kubricky, Biloušil Konter a Terezie Švédová. Druhé místo v rámci sobotního jednohvězdového L, Terezie Švédová. No a zbývá nám pouze vítězka. Tou se stala dvojice reprezentující jezdecký spolek RUP, Kornečaka a Pavlína Plotnárková. Vítězná Pavlína Plotnárková, druhá Terezie Švédová, třetí Vicky Vokounová, čtvrtá Bára Krejčí a pátá Kamila Růžičková. Nezbytné fotoposty, světlo ještě zatím drží, takže to budou skvělé, krásné fotky do archivu. A nyní již prosím zpátky do sedel a budeme čestné kolo realizovat. Takže prosíme zpátky do sedel. Jiří Boušek, pokud se nedostaví i hned na opracoviště, jeho výhra v rámci moravského finále propadne sboru rozhodčích. Tak rozhodl ředitel meetingu. Takže máme všechny nahoře, máme všechny na koních, nohy ve stupačkách. Pojďme za vítězkou, čestné kolo. No, jako i v kroku by to šlo, ale lepší, když aspoň trošku zacváláme, nebo tak něco. Nebo za klušem, nebo Kornečáka vůbec, jo, ona není dekorovací typ. Já jsem viděl Martina, že na ní šel čestné kolo. Pravda, že málem spadl u toho, ale šel. Takže Pavlína Plotnárková v klidu a pohodě odchází se splašenou Kornečákou, ale to je pochopitelné. Terezie Švédová druhá, Vicky Vokounová třetí, Bára Krejčí čtvrtá a Kamila Růžičková pátá. Dámy a pánové, ještě vám připomenu, že zítra
Začínáme v 8 hodin ráno a že dneska v tom VIP stanu, vedle kterého se dekoruje, bude samozřejmě mejdan, jo? Takže všichni jste zváni. A já dnes naposledy předávám slovo k tomu dekorovacímu prostoru hlavnímu šéfovi Amatér Jump Tour a hlavnímu strůjci celého úspěchu tohoto projektu, panu Davidu Rozvurmovi. Takže prosím, aby se nám na opracovišti připravila Monika Sedláčková, Terza Procházková, Vanessa Skokánková, Jiří Boušek a Martin Tilšár. Jakmile budeme mít, jste připraveni, poprosím pod vedením rozhodčího, aby nám tuto pětici zavedli do kolbiště na dekorování nástupních vítězů. A ještě připomínám jezdcům všech soutěží finálových dnešního dne, tedy jak pony, tak těch oficiálních soutěží ZM až L, aby na prezentaci oznámili, zda budou startovat v zítřejším grand finále či nikoli. Ještě jednou opakuji, nezapomeňte na prezentaci jezdců ještě dnešní den a to co nejrychleji, na prezentaci jezdců oznámit, zda budete startovat v zítřejším grand finále. V grand finále Silver Tour, což jsou soutěže stupně ZM až Z, na parkouru stupně Z, vás čekají ceny ve výši 40 000 ve financích, 20 000 ve věcných cenách a Gold Tour, což jsou soutěže stupně ZL až L, na parkouru stupně L, jedna hvězda, vás čekají ceny ve výši 60 000 ve financích a 30 000 ve věcných cenách. A v tuto chvíli nám již přichází pětice těch nejlepších v rámci finále oblasti Morava, skokové soutěže stupně L, cena společnosti Ketris do kolbiště. Monika Sedláčková, Tereza Procházková, Vanessa Skokánková, Jiří Boušek, Martin Tilšár. Martin Tilšár v obětí s naší rozhodčí Jarmilou Měrkovou. Nemá koně, tak si vzal naši rozhodčí. Ale zatím ne podveze. Tak já poprosím jezdce, aby se nám zde předstupně seřadili, tak jak se umístili v rámci finále. Tak já poprosím, jestli aby nám sesedli s koní vodiči, nám samozřejmě koně podrží a přejdeme k dekorování finále soutěže stupně L oblasti Morava, cena společnosti Ketris. A je tu s námi i zástupkyně společnosti Ketris, která vám předá poukazy. Páté místo, Martin Tilšar se ziskem 78 bodů, to je úsměv. Čtvrté místo, o 9 bodů více, Jiří Boušek, 87 bodů. Ne, pardon, 97 bodů.
Třetí místo o 14 bodů více, tedy 111 bodů, Vanessa Skokánková. Druhé místo, tedy stříbrná příčka o 56 bodů více, tedy 167 bodů, Tereza Procházková. A vítězkou v finále stupně L oblasti Morava cena společnosti Keteris se stává Monika Sedláčková se ziskem 188 bodů. Vítězce i všem dekoraním gratulujeme. Ceny do této soutěže věnoval náš generální partner společnost Keteris. Je to těžký, že? Budeš posilovat. Rozdáme šampaňské. Tak a přichází dnešní poslední šampaň shower. Další bude následovat zítra. Vanesko, musíš trénovat. Takže na zdraví vaše i vašich koní. Že fotografie máme hotovo, já poprosím, jestli se zpátky dosedel a čekají nás dvě čestná kola. Napřed jedno čestné kolo pro všech pět dekorovaných dvojic a poté čestné kolo vítězky. Takže se máme maminko, počkej ještě chvíli, odepneme vodítko. Tak a já tedy poprosím Moniku Sedláčkovou, aby nám zavedla první čestné kolo. Monika Sedláčková.
Vanessa Procházková, Vanessa Skokánková, Jiří Boušek, Martin Diošar. To jsou dekorné dvojice finále soutěže stupně L, oblastní Morava, cena společnosti Ketris. Monika Sedláčková, Tereza Procházková, Vanessa Skokánková, Jiří Boušek a Martin Tilšár. Já poprosím jestli na druhém až pátém místě, aby nám opustili kolbiště. Takže jestli na druhém až pátém místě nám opustili kolbiště a v tuto chvíli kolbiště patří jen a jen Monice Sedláčkové. Monika Sedláčková, vítězka finále soutěže stupně L, oblast Morava, cena společnosti Ketris. Monika Sedláčková. Sedláčková, vítězka finále stupně L, oblastní Morava. A já poprosím Monču, aby se ještě zastavila zde u mě na krátký rozhovor. Já už vím, že jsme jeden měli, ale dáme ještě jeden poslední dneska. Pojď, Fivko. A ještě než nám Monika přijde na rozhovor, tak já vám oznámím, že ve VIP stanu bude pro vás připraven dnešní večer diskotéka, takže věřím, že se zde sejdeme v hojném počtu. Tak já zde zdravím na rozhovor Moniku Sedláčkovou, která je vítězkou finále stupně L. Je to její druhé vítězství ve finále tento dnešní den. Jaké to je, Moni, dvojnásobná radost, dvojnásobné finále vyhrát? No, je to super pocit. Jsem ráda, že jsme to letos zvládli i v tom L-ku, ačkoliv to bylo pro nás jako hodně nový, ale drželi jsme se statečně a i když přišly chyby, tak jsme to nakonec zvládli, takže pocit je super. Tak to je fajn. A s kým trénuješ? Kdo je tvůj trenér? No, tak nějak jako sami. Párkrát jsme byli jako v zimě na soustředění a občas za náma dojede pan Nováček a nebo jezdíme za panem Jaroslavem Hatlou, nebo jezdíme, byli jsme u něho třikrát, no. Jasně, takže to... Za pochodu, no. A nicméně dospěli jste do stupně L, já si vás pamatuju ještě v parkourech stupně Z, je to tak? Ano, je to tak. Takže já si myslím, že je velice dobrý pokrok a vyhrát dvě finále v jeden den. Zítra nás čeká grand finále. Jaké máš očekávání od zítřejšího grand finále? No, úplně nevím. Byla bych ráda, kdyby jsme to nějakým způsobem dojeli bez nějakých problémů, protože už samozřejmě parkoury jsou technicky náročný a my ty zkušenosti nemáme. Takže je to tak teďka takový horší koncem sezóny, ale doufám, že se s tím nějak popereme a bude to všechno v pohodě. Já věřím tomu, že snad ano, doufejme, budeme držet všechny palce, ať i to grand finále dopadne podle tvých představ. Děkujeme moc. A ještě než mi vypnou mikrofon, prosím všichni, kdo chcete startovat v grand finále, na věž rozhodčích, než ji zavřeme.
no tak já jdu z té. Školce? Jo, to je fajn.